Vážení cestující, na první koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 2221 linky S2 ve směru Praha Vysočany, Praha Horní Počernice, Zeleneč, Zdětice, Čelákovice, Čelákovice Jiřina, Lysá nad Labem, Ostrá, Stratov, Kostomaty nad Labem, Kamenné Zboží, Nymburk Hlavní nádraží, Poděbrady, Velký Osek, Veltruby, Kolín Záhlaví a Kolín. Pravidelný odjezd 11:51. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Ve vlaku jsou zařazeny vozy první a druhé třídy. Ve vlaku je zařazen vůz oddílem pro přepravu cestujících na vozíku. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Na šesté koleji ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9640 linky S4 ve směru Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd 16:11. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na druhé koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 9369 linky S1 ve směru Praha-Libeň, Praha-Kyjev, Praha-Dolní Počernice, Praha-Věchovice, Praha-Klánovice a Úvaly. Pravidelný odjezd 11:45. Ve vlaku je řazen vůz oddíly první třídy a vůz pro přepravu cestujících na vozíku. Ve vlaku je povolena přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Ve vlaku platí tarif Českých drah a tarif Pražské integrované dopravy. Vážení cestující, na první koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 2221 linky S2 ve směru Praha Vysočany, Praha Horní Počernice, Zeleneč, Zdětice, Čelákovice, Čelákovice Jiřina, Lysá nad Labem, Ostrá, Stratov, Kostomaty nad Labem, Kamenné Zboží, Nymburk Hlavní nádraží, Poděbrady, Velký Osek, Veltruby, Kolín Záhlaví a Kolín. Pravidelný odjezd 11:51. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Ve vlaku jsou řazeny vozy první a druhé třídy. Ve vlaku je zařazen vůz oddílem pro přepravu cestujících na vozíku. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Vážení cestující, na sedmou koleji přijede spěšný vlak číslo 1887 linky R5 ze směru Kladno-Ostrovec, Kladno, Hostivice a Praha-Dejvice. Pravidelný příjezd 11:52. Vlak zde jízdu končí. Na druhé koleji ukončíte nástup do osobního vlaku číslo 9369 linky S1 ve směru Úvaly. Pravidelný odjezd 11:45. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na první koleji ukončíte nástup do osobního vlaku číslo 2221 linky S2 ve směru Kolín. Pravidelný odjezd 11:51. Vlak je připraven k odjezdu. Spěšný vlak číslo 19. Praha Masarykovo nádraží na třetí koleji přijel spěšný vlak číslo 1906. Čembera ze směru Nymburk Hlavní nádraží. Pravidelně přijde 7:02. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Praha Masarykovo nádraží na první koleji přijel osobní vlak 5804. Linky S2 ze směru Kolín. Pravidelně přijde 7:02. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Směru Praha Holešovice, zastávka Praha Bubenec, Praha Sedlec, Roztoky u Prahy, Roztoky Žalov, u Holičky, Řeš, Lipčice nad Vltavou, Letky, Lipčice nad Vltavou, Dolany a Kralupy nad Vltavou. Pravidelný odjezd je 7:10. Vlak zastavuje vyšších stanicích a zastávkách.
Vážení cestující, na druhou kolej přijede osobní vlak číslo 2114 linky S1 ze směru Pardubice hlavní nádraží, Řečany nad Labem, Záboří nad Labem, Kolín, Český Brod a Praha Libeň. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 57 minut. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, na šestou kolej přijede osobní vlak číslo 2313 linky S4 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Lovosice, Roudnice nad Labem, Kralupy nad Vltavou a Roztoky u Prahy. Pravidelný příjezd 16 hodin 17 minut. Vlak zde jízdu končí. V páté koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 2314 linky S4 ve směru Roztoky u Prahy, Kralupy nad Vltavou, Roudnice nad Labem, Lovosice a Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 41 minutu. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Na šesté koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 25982 cykloturistika ve směru Praha-Bubny, Praha-Dejvice, Praha-Veleslavín, Praha-Ruzině, Hostivice, Středokluky, Podlešín, Slaný předměstí a Slaný. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 41 minutu. Na páté koleji ukončete nástup do osobního vlaku číslo 2314 linky S4 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 13 hodin 41 minutu. Vlak je připraven k odjezdu. Na šesté koleji ukončete nástup do osobního vlaku číslo 25982 cykloturistika ve směru Slaný, pravidelný odjezd ve 13 hodin 41 minutu. Vlak je připraven k odjezdu. Na čtvrté koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 2466 Arriva společnosti Arriva vlaky ve směru Praha-Bubeneč, Řeš, Lipčice nad Vltavou a Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd ve 13 hodin 20 minut. Upozorňujeme cestující, že zastávky Praha Holešovice zastávka, Praha Sedlec, Roztoky u Prahy, Roztoky Žalov, Úholičky, Lipčice nad Vltavou Letky a Dolany tento vlak projíždí. V páté koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 6918 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Praha pod Baba, Roztoky u Prahy, Lipčice nad Vltavou, Kralupy nad Vltavou, Roudnice nad Labem, Lovosice a Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 40 minut. Na třetí koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 9333 linky S1 společnosti České dráhy ve směru Praha-Libeň, Úvaly, Český Brod, Poříčany a Kolín. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 45 minut. Vážení cestující, na první koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 9315 linky S1 ve směru Praha-Libeň, Praha-Kyjev, Praha-Dolní Počernice, Praha-Běchovice, Praha-Klánovice, Úvaly, Tuklaty, Roztoklaty, Český Brod, Klučov, Poříčany, Tatce, Pečky, Cerhenice, Velim, Nová Ves u Kolína, Kolín zastávka a Kolín. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 45 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Ve vlaku je řazen vůz oddílu první třídy a vůz pro přepravu cestujících na vozíku. Ve vlaku je povolena přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. V úseku Praha-Masarykovo nádraží Pečky platí tarif Českých drah a tarif Pražské integrované dopravy.
kolejí nastupujte do osobního vlaku číslo 9419 linky S20 ve směru Praha Vysočany, Praha Horní Počernice, Zeleneč, Čelákovice, Čelákovice Jiřina, Lysá nad Labem a Milovice. Pravidelný odjezd 16 hodin 24 minuty. Vlak projíždí stanici Mstětice. Kolejí nastupujte do osobního vlaku číslo 9423 linky S20 ve směru Praha Vysočany, Praha Horní Počernice, Zeleneč, Čelákovice, Čelákovice Jiřina, Lysá nad Labem a Milovice. Pravidelný odjezd 18 hodin 24 minuty. Vlak projíždí stanici Mstětice. Na první koleji ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9423 linky S20 ve směru Milovice. Pravidelný odjezd 18 hodin 24 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na čtvrté koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 9640 linky S4 ve směru Praha Holešovice zastávka, Praha Bubeneč, Praha Sedlec, Roztoky u Prahy, Roztoky Žalov, Úholičky, Řeš, Lipčice nad Vltavou Letky, Lipčice nad Vltavou Dolany a Kralupy nad Vltavou. Pravidelný odjezd 16 hodin 10 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Na čtvrté koleji ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9640 linky S4 ve směru Kralupy nad Vltavou. Pravidelný odjezd 16 hodin 10 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na páté koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 9648 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Praha Bubeneč, Roztoky u Prahy, Lipčice nad Vltavou a Kralupy nad Vltavou. Pravidelný odjezd 17 hodin 10 minut. Vážení cestující, dovolujeme si vás upozornit, že dne 28. srpna 2014 bude pro cestující veřejnost ukončen provoz železniční stanice Praha Bubeneč. V pátek 29. srpna 2014 bude zahájen pravidelný provoz nové železniční zastávky Praha Podbaba. 16 linky S5 ve směru Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd z Prahy Masarykova nádraží 11 hodin 30 minut z důvodu výluky nejede. Mezi stanicemi Praha Masarykovo nádraží a Hostivice je zavedena náhradní doprava. Stanoviště autobusů náhradní dopravy je na zastávce Tejnická linky Airport Express směr letiště Praha. Cestující mohou pro přepravu do stanice metra Dejvická použít metro linky B do stanice Můstek s následným přestupem na metro linky A do stanice Dejvická, výstup směr Evropská třída. V prostředcích městské hromadné dopravy budou cestující uznány jízdní doklady Českých drah a pražské integrované dopravy. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Na sedmé koleji ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9820 linky S5 ve směru Kladno. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 30 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na první koleji vpředu přijede osobní vlak číslo 9368 linky S1 ze směru Český Brod a Praha Libeň. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 27 minut. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9440 linky S2 ze směru Lysá nad Labem přijíždí na pátou kolej vpředu. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 9852 linky S5 ve směru Kladno-Ostrovec. Pravidelný odjezd z Prahy Masarykovo nádraží v 18 hodin 30 minut bude z důvodu výluky výchozí ze železniční zastávky Praha Gymnazijní.
Cestující mohou použít k jízdě do železniční zastávky Praha Gymnazijní městskou hromadnou dopravu. V prostředcích městské hromadné dopravy budou cestujícím uznány jízdní doklady Českých drah, platné v příslušném směru jízdy. Cestující mohou pro přepravu na zastávku Praha Gymnazijní použít metrolinky B do stanice Můstek s následným přestupem na metrolinky A do stanice Dejvická, výstup směr Evropská třída. Doba chůze z konečné stanice metra Dejvická je asi 7 minut. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouvám. Vážení cestující, na 6. koleji nastupujte do rychlíku číslo 1224 linky R5 společnosti České dráhy ve směru Praha-Dejvice, Hostivice, Kladno, Lužná u Rakovníka a Rakovník. Pravidelný odjezd 17 hodin 2 minuty. Na 5. koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 9648 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Praha-Bubeneč, Roztoky u Prahy, Lipčice nad Vltavou a Kralupy nad Vltavou. Pravidelný odjezd 17 hodin 10 minut. Na 4. koleji nastupujte do spěšného vlaku číslo 1903 Labe společnosti České dráhy ve směru Praha-Libeň, Český Brod, Pečky, Kolín zastávka a Kolín. Pravidelný odjezd 17 hodin 11 minut. Na 2. koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 9343 linky S1 společnosti České dráhy ve směru Praha-Libeň, Úvaly, Český Brod, Poříčany a Kolín. Pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut. Vážení cestující, dovolujeme si vás upozornit, že dne 28. srpna 2014 bude pro cestující veřejnost ukončen provoz železniční stanice Praha-Bubeneč. V pátek 29. srpna 2014 bude zahájen pravidelný provoz nové železniční zastávky Praha-Podbaba. Vážení cestující, z důvodu výluky bude dnes rychlík 1292 linky R5 ve směru Praha-Dejvice, Hostivice, Kladno, Kačice, Sochov, Nové Strašecí, Lužná u Rakovníka a Rakovník v úseku Praha-Masarykovo nádraží, Praha-Dejvice, odřeknut bez náhrady. Rychlík 1292 bude výchozí ze železniční stanice Praha-Dejvice. Cestující mohou použít jako náhradní dopravu k jízdě do železniční stanice Praha-Bubny a Praha-Dejvice prostředky městské hromadné dopravy. Vážení cestující, rychlík 1293 linky R5 ze směru Rakovník, Lužná u Rakovníka, Stochov, Kladno, Hostivice a Praha-Dejvice. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 52 minuty bude ukončen v železniční stanici Praha-Dejvice. Na koleji nastupujte do spěšného vlaku číslo 1710 linky R4 ve směru Praha-Bubeneč, Kralupy nad Vltavou, Předměstí, Zeměchy, Olovnice, Neuměřice, Kamenný most u Kralup nad Vltavou, Zvoleněves, Podlešín, Slaný, Zlonice, Klobuky v Čechách, Telce, Peruc a Louny. Pravidelný odjezd 16 hodin 26 minut. Na 7. koleji nastupujte do spěšného vlaku číslo 1710 linky R4 ve směru Praha-Bubeneč, Kralupy nad Vltavou, Předměstí, Zeměchy, Olovnice, Neuměřice, Kamenný most u Kralup nad Vltavou, Zvoleněves, Podlešín, Slaný, Zlonice, Klobuky v Čechách, Telce, Peruc a Louny. Pravidelný odjezd 16 hodin 26 minut. 1882 linky R5 ve směru Kladno Ostrovec, pravidelný odjezd z Prahy Masarykova nádraží ve 12 hodin 2 minuty, v
bude východní ze železniční stanice Praha Dejnice. Cestující mohou použít v jízdě do železniční stanice Praha Dejnice městskou hromadnou dopravu. V prostředcích městské hromadné dopravy budou cestující uznávány jízdní doklady Českých drah platné v příslušném směru jízdy. Do stanice Praha Dejnice je možno použít metrolinky B do stanice Ústek s následným přestupem na metrolinky A do stanice Dejnická. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouvám. Vážení cestující, na páté koleji nastupujte do spěšného vlaku číslo 1888 linky R5 ve směru Praha-Dejvice, Hostivice, Kladno, Kladno-Město a Kladno-Ostrovec. Pravidelný odjezd 16 hodin 2 minuty. Ve vlaku je zařazen vůz s oddílem pro přepravu cestujících na vozíku. Ve vlaku je povolená rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Ve vlaku jsou řazeny přímé vozy do stanice Rakovník. Na páté koleji ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1888 linky R5 ve směru Kladno-Ostrovec, pravidelný odjezd 16 hodin 2 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na čtvrté koleji vzadu nastupujte do osobního vlaku číslo 9640 linky S4 ve směru Praha-Holešovice zastávka, Praha-Bubeneč, Praha-Sedlec, Roztoky u Prahy, Roztoky-Žalov, Úholičky, Řeš, Lipčice nad Vltavou, Letky, Lipčice nad Vltavou, Dolany a Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd 16 hodin 10 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Na první kolej vpředu přijede osobní vlak číslo 5828 linky S2 ze směru Kolín, Nymburk hlavní nádraží, Alisá nad Labem. Pravidelný příjezd 16 hodin 2 minuty. Vlak zde jízdu končí. Z té koleji nastupujte do spěšného vlaku číslo 1890 linky R5 ve směru Praha-Dejvice, Praha-Veleslavín, Hostivice, Jeneč, Kladno, Kladno, Rozdělov, Kačice, Stochov, Nové Strašicí, Řevničov, Lužná u Rakovníka a Rakovník. Pravidelný odjezd 16 hodin 17 minut. Na čtvrté koleji nastupujte do spěšného vlaku číslo 1901 Rokitka ve směru Praha-Libeň, Český Brod, Pečky, Kolín zastávka, Kolín, Starý Kolín, Záboří nad Labem, Týnec nad Labem, Chvaletice, Přelouč a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 18 minut. Ve vlaku jsou řazeny vozy první a druhé třídy. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol.